Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u OSUD. Já jsem si tady už připravil tarot pana Rohlíčka. No a my se spolu podíváme na tři věci, na vaše tři otázky, které si můžete zapsat na papír. Označte si 1, 2, 3. No a karty nám k těm otázkám povědí víc. Tak než si domíchám, tak si je zapište, můžete si video na chvilku zastavit. Tak. A já začnu otázkou číslo 1. No, a chodí mi, že je tady jakási šarvátka až slovní přestřelka mezi dvěma muži. Jako první to, co mi přišlo, abych pravdou řekl, bylo velké množství mužské energie, protože to je obecný výklad. Je asi hloupé to stahovat čistě jenom na dva muže, může to být muž a žena s hodně silnou mužskou energií. Nicméně je vidět určitá přestřelka mezi něma. Není tam chuť k nějakému kompromisu a chodí mi, že vlastně není teď ani cíl to nějakým způsobem řešit. Spíš mi tam chodí, že tak, jak to je, je to v pořádku a že to je nějaké konstatování těch karet. Takhle ty energie jsou a ti dva v tom mohou být spokojení a konec konců by byl asi obrovský chyták to chtít teď v tuhle tu chvíli nějak měnit. Že to může být způsob jejich lásky, jak spolu vychází, může to být způsob jejich komunikace, který jim prospívá z dlouhodobého hlediska, protože se neustále obrušují nějaké hrany v tom vztahu a ve výsledku jim to vlastně přináší spokojenost. Je vidět, že tam dojde k nějakým drobným změnám, dojde tam k úpravě v nastavení toho vztahu, ale půjde to svoji přirozenou cestou. A zdá se mi, že obecně se dá říct, že tam čeká poměrně dost světla pro ty dva oba. Je tam velký klid, je tam určitá naděje, je tam pochopení jeden druhého, je tam přijetí těch stejných stránek toho druhého a to mi přijde vlastně jako nejlepší možné řešení. Ale poupraví se tam něco. Jejich energie se ještě trošičku pozmění ke spokojenosti obou stran. Chodí mi, že vlastně jeden druhého něčemu učí. A to, co tam je hodně dominantní, je komunikace, vyloženě ta slovní komunikace, kdy se oba učí vyrovnávat to, co jeden říká a s tím, co ve skutečnosti dělá. A že se to u těch dvou vlastně tak nějak odráží, že jednou ten jeden víc mluví a míň dělá a tomu druhému to vadí a pak jsou chvíle, kdy to je naopak. Když se podíváme na druhou otázku. Tady bych řekl, že je poměrně dost nadějných očekávání ve změnu, kterou by mělo přinést stěhování nebo změna místa pobytu obecně v té záležitosti. A to nadějné očekávání je v tom, že jakmile dojde k přesídlení, že se něco potvrdí, že se něco změní v lásce. Přičemž ten předpoklad mi nechodí, že by byl tak úplně mylný, spíš mi tady chodí v té záležitosti, že je tam jako tvrdá povaha, která zůstává i nadále, ale pravda je, že ta tvrdá povaha v tom změkčilém prostředí, změkčilém v tom, že tam nejsou nějaké tlaky na tu změnu,
že tam je prostě klid obecně v té existenci, nic se tam závažného neřeší, tak tam pak víc jako tyhle ty rysy vystoupí, ale ten druhý je už řekněme taky v pohodě, takže lépe zvládá akceptovat toho druhého. Tady se ukazuje, že ta změna, o které se tu hovoří, má být zase ku prospěchu všech. Zdá se, že ta změna není přelomem do, řekněme, vyřešené situace, ale nastaví se nové podmínky a může se ta situace, která se udála, řešit z pozice klidu. A chodí mi, že ta řešení už potom budou účelná, studená, jistá, ale vlastně pomohou oběma v tom, řekněme, odpoutání se od minulosti. Je tady karta domu. Je možné, že tady to stěhování tady je. Ale abych pravdu řekl, u téhle z té záležitosti mi to víc tahne jakoby do minulosti, jako kdyby už část téhle věci byla za vámi a teď už jste v té fázi druhé. A problém, který tady já cítím, je jako neochotu jednoho z těch dvou se od té minulosti odseknout. A to tam může způsobovat neplechu, že se ten člověk tam až příliš vrací, vzpomíná, bere si z toho to negativní a ten druhý už chce být víc v tom klidu. Ale je to nějaké posouzení těch karet té situace, neberte to jako, že to je špatně, je to nějaké, řekněme, je to součástí přirozeného vývoje té situace a v tomhle tom bodě teď jste. V té třetí záležitosti podíváme se na to. Se tady ukazuje na potřebu očistit se, odpočinout si od něčeho těžkého. Trošku mi to chodí, jako kdyby tady ta jedna osoba si řekla, tak já pojedu na dovolenou a odpočinu si. Že tadyhle je vlastně jako příběh, který je strčený tak mimo a zároveň mi chodí, že se to všechno týká, tak že jsem nějak provázané. A tadyhle já vidím toho jednoho, jak jde do ústraní. Máme tady kartu soudu, to může představovat to očištění od nízkých energií. Je to energie z mrtvých stání, potřebu načerpat novou sílu. Páže holí nás tahne dál od domova, možná do zahraničí. A řekněme, tyhle ty dvě karty mohou představovat třeba i to, že pojedete na týden do nějakého wellness studia, kde si odpočinete, ale může to být třeba dovolená do Egypta a podobně. A konec konců je tady i karta takového zdvihání kotev a přeskakování na jinou planetu, takže to zahraničí, bych řekl, tady je docela dost jako vytažené do popředí a ESO poháru mi tady víc než lásku připomíná ono moře a cestu k moři, kde můžu s někým pobývat, ale není to ten člověk, se kterým se, nebo o kterém se jedná tady v těch kartách, je to někdo jiný. Může to být někdo z mé práce, můj kolega, můj kamarád, můj přítel, nebo to může být dobrá kamarádka, konec konců je to stále ten obecný výklad. Nicméně asi by to chtělo někam vyrazit a hlavně si to užít. A tady mi chodí, že není žádný zakopaný pes, tak doufám, že vám to vyjde. No a já se budu těšit na slyšenou příště. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná, takže mnohokrát děkuju.